Určitě znáte zlatoočku. Víte ale, jak vypadá jejich larva? Takhle bizarně vypadají larvy některých síťokřídlých. Larvy zlatooček jsou dravé a jsou to pomocníci na zahrádce. Napíchnou a vysajou mšice, svilušky, trásninky a další. Dokážou si však poradit i s větší kořistí. Aby toho nebylo málo, zbytky své kořisti si můžou lepit na záda a používat je jako kamufláž. Larvy si udělají malý zámotek, zakuklí se, dospělci přezimují a můžete tak potkávat i další rok. Ti kladou vajíčka takhle divně na stopkách. Mezi další síťokřídlí hmyz patří pakudlanky, ploskorozy nebo třeba ťutínek.